Každé dítě je jiné a každé potřebuje vědět, že v něčem vyniká. Jak děti vzdělávat, aby všechny našli své místo na slunci? Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušeností. Dobrý den, Marta Kozdás vás zdraví z Prahy, z Národně pedagogického institutu. Vítejte u dalšího dílu podcastu o kvalitním vzdělávání. A dneska naším tématem bude život člověka se sluchovým postižením. Proto tady dneska vítám Honzu. Ahoj. Ahoj Honzo. Honza je můj kamarád, speciální pedagog, ale i člověk, který se věnuje umění, je to básník. A nejen tady o tom, jak se rozvíjela jeho básnická tvorba, ale především o tom, jaké to je žít s handicapem, jak být součástí společnosti s handicapem, tak o tom dneska bude řeč. Honzo, prosím tě, zkus mi říct, co vlastně obnáší ten tvůj handicap? Tak můj handicap spočívá především v tom, že samozřejmě, jak už jsi zmínila, tu sluchovou ztrátu, která je v rámci jakoby řečového spektra jazyka na úrovni 23% ztráty. To znamená, laicky řečeno slyším na 7%, zbytek je v podstatě jakoby zesílené sluchadly. A buď to domyslím, pochopím, anebo ne. Samozřejmě s tím pak souvisí i to, že lidé se sluchovou výraznější vadou, tak můžou působit i lehce jakoby rozkolísaně, centrum vlastně rovnováhy s tím tak nějak souvisí, takže tam, když rozhodně vstanu ráno, spím bez sluchadel, je tma, teďka na podzim je to poměrně hodně znát, tak než se narovnám, udělám pár kroků, tak kolikrát můžu i spadnout, ale už jsem se naučil vstávat na obě nohy a nepadat. Říkáš, že máš na sluchadla. Možná pro posluchače můžeme přiblížit, že na obou uších je nosíš. Kdybys ta na sluchadla neměl, co to pro tebe znamená? Říkáš, že máš 7% sluchu. Tak takové přirovnání, které používám, pokud se to snažím někomu vysvětlit, se sluchadly slyším třeba vlastní kroky. Bez sluchadel ne. Znamená, máme doma v bytě staré parkety, které za normálních okolností slyším, jak vržou a jakým způsobem se procházím po tom bytě, mám nějakou zpětnou vazbu, bez těch sluchadel ten pocit nemám. To znamená, pro mě je to hlavně v oblasti dorozumívání se s ostatními lidmi obrovský handicap, pokud se stane nějaká technická zážitost nebo nemám po ruce vlastně baterie, pokud se ty sluchadla dobíjí, což se taky občas stane. Pokud mám jedno sluchadlo, což není optimální, tak je to pořád funkční. S lidmi, kterými se potřebuji domluvit, tak a máme na to podmínky, tak se domluvím jeden na jednoho. Ale pracuji ve škole jako učitel a upřímně bez těch sluchadel bych byl v podstatě asi na omezení pracovní schopnosti. Jo, asi se mi ta situace nestala, protože mám ještě i náhradní sluchadla, ale rozhodně bez těch sluchadel si nemůžu představit kvalitní výuku ze své strany. Takže kdybys teďka sluchadla neměl, tak bychom nemohli takhle komunikovat. Asi ano, ale já ti rozumím, mluvíš hezky, artikuluješ se tím proti sobě, jsi osvětlená, díky bohu za to, ale každopádně, pokud by ty podmínky nebyly takhle optimální, tak asi těžko. Možná po telefonu, tam vlastně je to zajímavé, tam můžete telefonovat po nějakou dobu, která je únosná, řekněme, bez toho sluchadla, protože telefonu bez sluchadla, tak abychom si hezky popovídali. Nicméně na nějaký dlouhý vypovídávání by to také nebylo. Protože je pravda, že my občas takhle si zavoláme spolu, ale ty naše hovory jsou na 2-3 minutky, domluvíme, co je potřeba mezi sebou, a pak se potkáme osobně, nebo si radši napíšeme třeba. Přesně tak. Když se vrátím k původu tvého postižení sluchu, a nejen postižení sluchu, vím, že trpíš dětskou mozkovou obrnou, jak můžeme časově
ten vznik toho postižení obsáhnout? Kdy to vzniklo vlastně? Je to postižení, které vzniklo před narozením, v průběhu porodu nebo až v průběhu tvého života? Co se týče toho, kdy a jak nastala ta dětská mozková obrana, tak je to vždycky otázka porodu, kdy kyslík nejde po nějakou dobu vlastně do toho mozku. Novorození je to tak, že tam pak dochází k poškození mozku a většinou tedy smyslového ústrojí, v mém případě především sluchového a vlastně pohybového. To znamená, já jsem měl potom především obtíže pohybové, předlužené nad tím sluchovým. To znamená, já jsem chodil bez opory ve třech letech, to znamená, trvalo to všechny ty věci pohybové přicházet se zpožděním, ať už to bylo kolo, běhání, že jo, a tady ty věci, ale nějak jsem to nevnímal, prostě to přicházelo přirozeně, myslím, že to vždycky nějaká meta, tatínek byl v tom takový šikovný, nespěchal na mě, dával mi čas ty věci si osvojit, takže asi tak. A kdy vlastně se přišlo na to, že máš sluchovou vadu, respektive kdy jsi dostal sluchadla? Ty sluchadla, což mě také zpětně zaujalo, tak jsem dostal před nástupem do školy tak v nějakých 5-6 letech. A co bylo předtím teda, jak se fungoval předtím? Předtím samozřejmě jsem byl v kruhu nejbližších, to znamená, asi jsem chodil občas do školky, nebyl jsem tam každý den, ale tam nějakým způsobem asi intuitivně. A pokud jsme mluvili s mámou, s tátou, tak zblízka moje maminka tady extrémně dobře artikuluje a mluví, tam asi se to i naučila trošku se mnou. Navíc pracovala jako vychovatelka ve škole, takže tam i nějaká praxe přístupu k těm dětem byla z její strany dobrá. A já vlastně potom s těmi sluchadly, tak tam byl velký problém tenkrát ty tvarovky, to, co se dává do vlastně zvukovodu, já mám takový ten typ vlastně závěsných sluchadel, tak tenkrát ten materiál, dneska jsou to silikony, mám opravdu dva pěkné silikony, tak jsou měkké, podajné a nereagují nějak špatně s tou kůží, která je vevnitř ucha. Tenkrát ty tvarovky byly velmi tvrdé, nepoddajné, stačilo jemně se uhodit o to ucho a okamžitě obrovská bolest, krvácení a tyhle ty věci, navíc výtoky a všechny možné takové přídatné věci, takže ta aklimatizace na sluchadla tenkrát nebyla až tak příjemná, i když samozřejmě to, že jsem slyšel něco hlasitěji, bylo fajn, ale musel jsem na to zvyknout. To znamená vyabstrahovat ty zvuky, které ke mně přichází a zjistit z nich, co je pro mě podstatné. Pak až vlastně digitální sluchadla, která přišla o mnoho později, tak umožnila třeba to, že byla schopná a jsou schopná třeba frekvenci hlasu člověka mi nějakým způsobem jakoby zesílit a potlačit šumy a podobné věci. Takže teď máš teďka tyhle ty sluchadla? Samozřejmě, jo. Mm-hmm. Teď jakoby ty digitální sluchadla, co mám teď, tak samozřejmě jsou asi samozřejmě to nejlepší, co jsem kdy měl, když na to tak přijde. A je to pořád ale o tom, že nestačí jenom slyšet, ale musím aktivně chtít slyšet. To znamená, pokud mám třeba těžký den, od rána učím, odpoledne mám nějakou videokonferenci, pak ještě se po mně chce, abych nějak fungoval doma, tak je strašně těžké po celý den udržet koncentraci. Je to vlastně především na tu stranu porozumění. A pak je tady ještě druhá věc, vrátím k té otázce předchozí. Když já mluvím, tak ještě musím vědomě se snažit, aby mi bylo jakoby rozumět. To znamená, s těmi sluchadly mám zpětnou vazbu, aspoň částečnou, na svůj hlas. Takže ty se slyšíš, ty mluvíš a slyšíš se taky Částečně. Bez těch sluchadel se neslyším v podstatě vůbec a strašně špatně se mi asi udržuje hladina hlasu, aby to nebylo úplně šedé a monotónní. Tak aspoň mám pocit, že občas něco málo změním co do výšky, ale jsou to všechno intuitivní, řekněme hranice. Čilá intuice, asi nic jiného. Mě tak napadá,
proč cesta tvoje, respektive volba tvých rodičů, nesměřovala ke znakovému jazyku? Tak asi si myslím, že jednak z toho důvodu jsme nevyrůstali poblíž v dosahu nějaké školy nebo školky speciální postižené. Navíc asi jednak nebyla možnost těch sluchadel mít dříve. Dneska se dávají sluchadla i velmi malým dětem, takže tenkrát ta možnost nebyla. V podstatě se zkoušela se mnou asi tak představuji mluvit, rozvíjet, jak to šlo. Myslím, že jsem se pak poměrně chytal, odpovídal jsem. Pak mi dost pomohlo, že jsem se naučil číst poměrně záhy. Znamená, v 5 letech jsem četl si plně v podstatě knížky a tam jsem se získával nějakou slovní zásobu, kterou bych normálně asi jakoby nemohl získávat. A pak, když tedy došel na nástup do školy, pak odložený v 7 letech, tak asi to nebylo tak jakoby zásadní, aby vůbec ten znakový jazyk byl klíčový. A funguješ vůbec v prostředí sluchově postižených? Jak teďka, tak i třeba v průběhu tvého dětství a dospívání? Tak zase na tom malém městě, tak tam jsem nikoho se sluchově postiženým neznal. Takže já jsem o žádném vrstevníkovi, mladším, starším, nikom přibližně mého věku nevěděl. Pro mě nikdo takový neexistoval. Tudíž potom jedna z těch motivací pak při studiu na vysoké škole byla ten svět neslyšících trochu blíže prozkoumat, takže v rámci oboru speciální pedagogika jsem se zabýval i surdopedii, to znamená naukou nebo podpůrnou péčí pro sluchově postižené. A tam jsem zjistil potom několik věcí. Jedna z nich byla ta, že znakový jazyk jsem se při sebelepší vůli nebyl schopen naučit ani osvojit, protože jednak vlastně motoricky, jednak v té obrně samozřejmě přináleží i ta snížená, zhoršená schopnost té motoriky jakoby jemné, to znamená nějaké určitě skládání merkuru a podobně jsem neměl rád a když jsem se věnoval ostatním věcem, ale v podstatě já motoricky jsem nebyl schopen jednak si pamatovat, jako by motoricky pamatovat jednak ty znaky, které jsem se poctivě učil a snažil jsem se opravdu tomu hodně věnovat. Takže až na té výšce ses učil? Tak už na vysoké škole. Jazyk. A druhá věc, když na mě někdo znakoval a já jsem se poctivě snažil všem těm neslyšícím, kteří na mě znakovali nebo učitelům toho znakového jazyka rozumět, tak já jsem zjistil obrovský problém a to, že většina znaků se odehrává v sektoru od krku po řekněme pupík, kde já jsem nebyl schopen ostřit. Já celoživotně těch 20 plus let svých orientovaný na ústa člověka, abych ho odezíral nějakým způsobem doprovodně, abych ho co nejvíc pochopil, tak najednou jsem nebyl schopen a to jsem zkoušel právě 20 roky intenzivně, pokud jsem se měl soustředit jenom na ty ruce, tak mi to prostě nešlo. Pořád mi oči ubíhaly nahoru k těm ústům a hlavně celé to bylo vlastně hrozně nehrabané a nešikovné. Takže sice jsem nějakým způsobem absolvoval nějaké zkoušky ze znakového jazyka, státnici ze sortopedie, ale rozhodně není možné mně se tak jakoby dobře v tom cítit a abych komunikoval v podstatě tímhle tím modem sluchově postižený. My tady jsme se několikrát dotkli té dětské mozkové obrny, ale já když se na tebe podívám, tak nevidím člověka, který by měl na první pohled dětskou mozkovou obrnu. Když si představím člověka z DMO, tak je to vozíčkář, který má nějaký velký problém s pohybem. U tebe to nevidím. Jak se teda u tebe ta dětská mozková obrna projevovala nebo projevuje i do dnešních dnů? Tak je pravda, že v kontextu té obrně, tak neznám moc lidí, kteří by na tom byli lépe nebo srovnatelně než já, minimálně z té mé generace. Určitě mi tenkrát pomohlo, že před rokem 89, protože jsem šel do třídy v roce 89, tak jedna mámina kamarádka cvičila doma, protože se to oficiálně nesmělo, vlastně Vojtovou metodu. A pamatuju si, že mi to tenkrát aspoň i podle vzpomínek maminky hodně pomohlo.
To znamená, ilegálně se nějakým způsobem tenkrát někdo v bytě u sousedky, když se tak řeknu, cvičila ta Vojtova metoda a to mi také pomohlo. A jednak samozřejmě to, že i ta obrna, jak to vidím já a chápu, má určitým způsobem svoji míru. To znamená, mě to třeba vzalo, řekněme, z části. Pokud by mě to vzalo víc, pokud by ten mozek byl bez kyslíku, řekněme, po nějakou dobu delší, tak se mohlo stát, že bych byl na tom vozíku, jak říkáš, nebo bych to třeba řešil, nebo bych byl nápadnější, než jsem. Ale pořád jsem nápadný až a minimálně, pokud se vidím na videu, což se mi občas stane, tak díky bohu jsem to video svoje první s nějakým pohybem viděl až někdy ve 12-13 letech, kde jsem se upřímně zděsil, protože opravdu to tělo ve vývinu toho 13-letého kluka samozřejmě není tak spevněné jako u dospělého muže, takže tam opravdu spousta mimovolných pohybů v obličeji, spousta tyků, hlava nebyla spevněná na krku, ty končetiny prostě nejsou plynulé, ten pohyb není jako u nějakého baletního tanečníka, což mi vždycky hrozně mrzelo. Takže já třeba, možná jsem na sebe přísný, ale když vidím video a vidím na něm sebe, tak vidím naprosto všechny ty pohyby, které mi tam přibývají. Protože moje myšlení je mnohem plynulejší a sám sebe, to sebepojetí, mám mnohem plynulejší, než reálně je pak na tom videu. Jak teda na tebe lidi reagují, když se s tebou poprvé někdo potká? Jak s tím člověkem funguješ? Jak ta komunikace mezi váma probíhá? Pokud někoho potkám poprvé? Určitě jsem se naučil počítat s tím, že první dojem mám vždycky divný. Co znamená divný? Počítám s tím, že ať už to byly pracovní pohovory, nebo ať už to bylo, já nevím, seznámení se s někým, s kým se třeba člověk předtím, ať už pracovně nebo osobně psal předtím a pak se měl nějakým způsobem setkat, tak téměř vždy ten dojem té druhé strany byl trošku takový, že i mě to pak ty strany dotčené sami přiznávaly, že ta moje specifičnost v tom dojmu, byť, jak říkáš, asi není tak úplně hrozivá, ale je. To znamená, počítám i u žáků, kteří mě třeba neznají, u lidí, kteří mě mají teprve potkat, že tak po druhé, třetí, čtvrté společné schůzce, hodině a podobně, tak nějak se odbourají nějaké bariéry a já i oni se můžou a můžeme cítit po hodině. Tak prostě je. Ty jsi učitel, pracuješ na běžné základní škole. Jak tě tam přijímají žáci? Mám takovou jednu hezkou historku, kterou mi říkal jeden tatínek, který mi říkal po nějaké době, když už jsem učil jeho synka, tak to byl tenkrát hoch v 7. třídě, který poprvé hodně přišel domů a říkal tomu tátovi, Ježišmarja, co to bylo za debila? A pak přišel prý druhou hodinu a říkal, jo, ten bude v pohodě. Takže to si myslím, že hezky ilustruje tu situaci. A žáci asi tak jako všechny děti někomu vyhovují, na někoho mluvím nesrozumitelně, na někoho příliš odbíhám od tématu. Ale obecně si myslím, že ke mně inklinují víc ty děti, které sami buď to doma mají nějakým způsobem sociální znevýhodnění, nejsou třeba sociální v poměru, nebo sami se vnitřně s něčím potýkají, nemusí to být nutně s postižením. A řekněme takové ty děti na okraji. Naopak si myslím, že děti úplně z hodně dobrých rodin, takové ty, co mají všechno jakoby naservírované a hned, tak tam naopak spíš cítím určitě jakoby respekt. Ale jinak celkově, to bys asi musela udělat anketu přímo ve škole, přímo u žáků, asi si netroufnu mluvit za ně. Nicméně jsem i třídní učitel
A pokud jde o mé žáky, tak myslím si, že pokud hovořím s nimi jeden na jednoho, nebo pokud řešíme něco individuálně, tak se vždycky domluvíme. Bych se trošičku vrátila v tom tvém příběhu, protože mě na něm hodně zaujalo. Jsme v období 80. let, konce 80. let, a byla snaha, aby si nastoupil do zvláštní školy. Což mě velmi jako překvapilo, protože tě znám. Vím, že máš nadání v oblasti literární a nejen v ní. Jak to tam tehdy bylo? Tak tam to bylo tak, že nevím, jestli snaha přímo, spíš tabulkově nebo zvykově. Děti s dětskou mozkovou obrnou obecně se předpokládalo poškození mozku, tím pádem bylo tak nějak automaticky s nimi počítáno, ne do běžného školního provozu. Tehdy na tom okresním městě si matně vybavuji, že jednou za rok jsem půl hodiny, možná hodinu maximálně, hovořil s psychologem, který si v podstatě tak nějak potvrzoval svoje předpoklady. A ty předpoklady v čem? Tak v tom školním postupu. To znamená, že ta zvláštní škola pro tohle chlapečka bude asi ideální. Respektive neměl jsem pocit, že by nějakým způsobem zkoumal možnosti bez jakoby, jakéhokoliv zařazení do jakoby běžné školy. Naštěstí maminka tím, že dělala tu vychovatelku a měla povědomí o těch dětech, věděla, že čtu, věděla, že nějakým způsobem mám nějakou zvídavost, umím si věci v hlavě se třídit, pracovat s nimi. Víte, já už jsem snad tenkrát v těch 5-6 letech snad počítal násobilku a dělal tyhle věci, takže se s tím nechtěla smířit. Zkoušela, hledala cesty Matičkovi, známému psychologovi, tenkrát myslím psala dopis, tenkrát ještě nebyly e-maily, takže to byl klasický papírový dopis. Matiček odepsal ve smyslu, že má hodně práce, nemá čas, ale že doporučuje kolegu, který se věnuje těmto dětem, byl to doktor Šturma, stále aktivní, který mě pozval na vyšetření do Prahy. Tenkrát jsme jeli na celý den, to znamená velký kontrast v porovnání s těmi vyšetřeními, které byly ve Žďáře. Nicméně ten závěr byl velmi, velmi příznivý. Ta zpráva pana Šturmy, co si pamatuju, tak hovořila o nadprůměrné vlastně inteligenci a tak nějak doporučení do toho běžného proudu, což tenkrát znamenalo takzvanou vyrovnávací třídu, která byla tenkrát při školách a tam jsem posledně také nastoupil s odkladem v roce 85. Takže byl jsi ve školce, pak jsi byl ještě ve školce dítě s odkladem a pak jsi šel do první třídy, která byla ta vyrovnávací, nebo přesně to bylo tak, jiný přesně typ? Tak. Uh-huh. S tím, že do té školky, protože maminka jako vychovatelka nemusela být nutně vždy během vlastně dopoledne v práci, tak jsem si pamatuju, že jsem byl jedno, dvakrát, třikrát týdně ve školce, nebyl jsem určitě klasicky denně, to znamená, mohl jsem si doma číst, kolikže knížky, případně být s mámou, a potom s tím odkladem jsem nastoupil do vyrovnávací třídy, což tenkrát v té mé vyrovnávací třídě znamenalo, že tam bylo 15 žáků během 2 let, co jsme byli v té vyrovnávací třídě, tak já jsem se asi mohl aklimatizovat na to školní prostředí, nebyl tam absolutně žádný stres, ty ostatní děti byly spíše velmi slabé, myslím si, že rozhodně jsem tam ale nepociťoval nějaké negativní emoce, vlivy. Otázka je, jestli třeba by to nebylo potom, jestli jsem tam nebyl třeba i částečně zpomalen třeba do dalšího vývoje. Ale vzpomínám na to poměrně rád. A k čemu, nebo jak ti pomohla ta vyrovnávací třída k rozvoji češtiny? Komunikace? Tak určitě se v té škole mluvilo. To znamená, zvykal jsem se na ostatní děti. Často jsem uměl číst, těm ostatním žákům to dělalo problémy.
tak si pamatuju, že mi mamička nechávala často číst. To znamená, mohl jsem i tohle třeba trénovat, asi jsem se dostal víc v uvozovkách do hry, než kdybych byl ve škole, ve třídě, kdyby bylo těch spolužáků 30. A bylo na mě tak asi i trochu čas. Ale že bych třeba se to nějakým způsobem řešilo, jestli je pro mě všechno optimální, ideální, to asi ne. Spíš jakoby metodicky byl největší problém psaní. To znamená, měl jsem velmi špatný úchop, do dneška držím tu propisku. Spíš jako, nevím, třeba hrábě. A tak nějak to byla největší bolest a největší boj tak s tím psaním. A takže nebylo doma vůbec potřeba se mnou trénovat čtení, psaní, spíš jsme psali a psali a psali. A pak si přešel do třetí třídy, do běžné třídy. Co se tam pro tebe změnilo? Tak najednou to bylo větší šrumec, víc dětí. A také tam jakoby ty děti na mě byly hodné v tom smyslu, že tak nějak respektovali mě, respektovali to, že mi to asi celkem pájelo, takže ten respekt nějaký jsem si budoval spíš tímhletím. Zase nikdo tenkrát si nepamatuju, že by na mě někdo jakkoliv útočil nebo mi dělal něco nepříjemného. Takže spíš potom pak v té první gymnázie a později tak už jsem začal cítit to, že jsem opravdu jiný. Jo? Že jakoby samozřejmě už přišla puberta, už nějaké vyhraňování se pohlaví vůči sobě a tam už začaly nějaké posměšky, nějakým způsobem mě jsem cítil určitou ostrakizaci, ale ne jakoby ze strany těch dětí, ale spíš ze strany jakoby limitů toho své postižení. Mm-hmm. To znamená, jak ten pocit, jako bych nemohl všem ukázat, jaký skutečně jsem, nebo co jsem vlastně zač, to znamená pocit takového upozadění, jakoby to tělo mi bránilo v tom jakoby prodat nějaké svoje přednosti, schopnosti, které tam jsem už tenkrát jakoby cítil. No. A kdy se ti podařilo prodat ty svoje schopnosti a přednosti? Tak já už je prodávám dávno. Časem a největší prodej nebo business nebo deal, nebo jak to nazvat, pro mě byl v momentě tak třeba až hodně později, třeba 25+, kdy jsem tak nějak se začal trošku víc smířovat sám se sebou a začal pouštět skladu nějaký komplexy a mindráky, to znamená, tohle byla největší výhra a potom tak nějak postupně se s tím spojuje i to, že já se paradoxně fyzicky cítím líp a líp, to znamená, moji vrstevníci za A tlustnou, za B nejsou schopni si zavazovat tkaničky, tak nějak si stěžují na chronické problémy. Někdy moji spolužáci z gymnázia občas spíš vystupují jako důchodci a já spíš jsem stichla, protože jim nemůžu přece říct, že se cítím silnější a silnější, že mám stále lepší pocit, když na sebe podívám. Už ne, že bych to vyhledával, takže tohle všechno jakoby je v mých očích jakoby ta tendence, která jde směrem nahoru a pomáhá tomu i to, že funguji asi tak, jak jsem si nikdy neuměl představit, že budu. To znamená, mám ženu, mám dvě děti, které jsou až moc intaktní. Co to znamená, že jsou až moc intaktní? Jsou všude. Takže, což je fajn, já jim to přeji. Takže tohle všechno mi pomáhá vytvářet ten pocit vlastní platnosti, funkčnosti. A tak je to v pořádku, tak já to beru. Mě by ještě zajímalo, když se vrátíme zpátky do školy, jak ti šlo učení, protože vím, že jsi mýval potíže se soustředěním, abys tu pozornost udržel nějakou delší dobu. Jo, je to tak, tam určitě zase v kontextu toho sluchového postižení a toho, že
opravdu chápu děti třeba se sníženou pozorností nebo i s jinými obtížemi. Opravdu usedět si 4, 5, 6 hodin v lavici, víceméně v sedě, víceméně bez nějakého protažení, střídání činností je opravdu náročné. To znamená, pro mě bylo velmi náročné vydržet, poslouchat učitele, učitelku po 6 hodin v kuse, když si toho dělat poměrně intenzivní zápis, tak to opravdu nešlo. Ty jsi přešel tedy z 5. třídy na víceleté gymnázium. Co byl ten hlavní důvod toho přechodu, že jsi nepokračoval až do konce té základky na té svojí škole? Tak bylo to tak, že maminka měla pocit, že je mě škoda pro základní školu. To znamená, tenkrát jsme se domluvili tak, že zkusím přijímačky na gymnázium a že se uvidí. I když ty přijímačky dopadly extrémně dobře, tam nějakých 160 dětí, jestli jsem byl třetí, tak si myslím, že to znamenalo minimálně to, že něco ve mně může být. To znamená, tam už se potom ani nějak neuvažoval nad tím, že bych nešel. Já jsem rozhodně šel na gymnázium jako matematik v podstatě. Já jsem měl velmi dobré známky, výsledky v matematice. V 5. třídě jsem řešil Pythagoriádu jako okresní vítěz div, ne? A potom na tom gymnáziu najednou to nějakým způsobem nefungovalo. Dostal jsem paní učitelku, která, nechci říct, že byla vloženě proti mně, ale nějakým způsobem jsme si nesedli. A potom v té sekundě terci, tak já jsem najednou jako začal dostávat špatné známky, přestával jsem si věřit v té matematice. Já nevím, jestli to znáš, ty počítáš také velmi dobře. Pokud člověk přestane věřit tomu, co počítá, tak prostě přestane být úspěšný v té matematice. Tam jakoby se to pojilo jedno s druhým. A já tenkrát nastal ten moment, kde jsem nevědomně nebo podvědomně, nebo jak to říct, se začal spíše věnovat tomu verbálnímu. Začal jsem unikat i do těch knížek o hodně víc. Začal jsem se realizovat vlastně tam. To znamená, tam jsem nějakým způsobem zadělával na to, že potom na tom gymnáziu později jsem začal najednou průběžně psát poměrně pěkné slohy. Začal jsem jakoby číst i tituly, které asi zase děcka běžně jakoby nečetly, a tam jsem si vybudoval nějaký vztah k tomu psanému jazyku. Vím, že jsi potkal nejen tuhle paní učitelku, matematikářku, která tě trošičku srazila, ale i dobré učitelky. Třeba vím, že paní češtinářku. Zkus nám povědět, jak ta paní tě ovlivnila, jak ti pomohla. Tak já jsem byl v podstatě v rámci té češtiny, tak v kontextu všech těch ohromně chytrých dětí, fakt jakoby výběrová třída, velmi, velmi, velmi průměrná čeština na začátku, protože čeština nejsou jenom slohy a literatura, což bylo moje to, co mě bavilo, ale byla to i mluvnice. Já jsem si se dokázal nějakým způsobem, když jsem měl načteno, třeba diktáty jsem psal velmi, řekl bych, dobře, ale pak pokud šlo o nějaké jakoby rozbory, pokud šlo o to, že jsem měl určovat nejrůznější rody, pády a podobně, tak to mě až tak nebavilo a nešlo. Jsem tam byl velmi intuitivní. A já jsem potom naštěstí pak měl ty češtinářky za A soudné a za B dobré. A co to znamená dobré? Dobré. Já teda třeba rád vzpomínám na paní učitelku, která z prváku do čtvrtáku nás měla na češtinu. Pak, ale díky tomu, že její záběr byl velmi, velmi široký, velmi intenzivní, já si mi to tenkrát neřekl, ale spoustu těch knížek, které nám doporučovala, mimo děk utroušila, že to je zajímavé, jsem si skutečně přečetl a to bylo pro mě to důležité. To znamená, potřeboval jsem lidi, kteří mě nenásilně inspirují, abych já mohl jakoby na to navazovat. A takové to, tohle se nauč, tohle je nutný, to jakoby moc nefungovalo. A v kontextu s tou pozorností, jak říkám, tak mě to vedlo k tomu, že jsem spíše to gymnázium prokoukal z okna.
A jakým způsobem učitelé respektovali to tvoje sluchové postižení? Tak já myslím, že oni respektovali tenkrát na tom gymnáziu to, že není v mých tělách to všechno jakoby zapsat. To si myslím, že potažme snahu o nějakou úpravu. Úprava z mého pohledu takové jakoby prokletí českého školství, možná ještě doteď, tak opravdu na tom by mě vymáchal každý. To znamená, já jsem umožněno, pak už řekněme téměř samozřejmě, že jsem opravdu nemusel nutně mít všechno napsané. Opravdu jsem mohl, pokud jsem byl z toho, tak poslouchat. Pokud jsem koukal z okna, tak mě nikdo moc neprudil. A pokud bylo potřeba, tak ať už více času při písemné práci nebo podobně, tak jsem ho dostal. Ale že by třeba se mnou někdo probíral nějak individuálně strategie, jak a co, speciální pedagog tenkrát ve školách standardně nebyl, takže jsem tím tak nějak proplouval, probojovával se, jak to šlo. Co by ti tehdy v době tvého studia na gymnáziu pomohlo? No, asi určitě by mi pomohlo, kdybych mohl občas vypnout. Kdybych nemusel bezúčelně skrývat věci. Možná, co mě tak napadá, kdyby mi některý z učitelů třeba postačil pod ruku nějaké čtení, abych si třeba četl o tom tématu něco záživného, abych nemusel třeba sledovat nutně výklad, nebo kdybych se mohl třeba projít ven, nebo něco takového, ale chápu, že to není úplně jednoduché technicky zvládnout. Ale sám za sebe určitě, kdyby v hodině přeženu fyziky, při nějakém tématu, mi ten učitel postačil nějaké čtení s tím, že tady ten fyzik něco takového udělal, bylo to třeba nějakou čtivou formou, třeba i jako životopisné. Já bych si o tom víceméně četl, v klidu bych si to abstrahoval a pak bych třeba sám měl o to větší chuť to nějakým způsobem poprat. To mě třeba napadá jako podnět třeba pro učitele, ale zároveň chci říct, že v kontextu té pozornosti, že v podstatě, jestli máte na druhém stupni základní školy 5x v týdnu 6 hodin vyučovacích, z toho jsou nějaké výchovy, dobře, ale takových 20 hodin je, řekněme, tvrdých v tom, že tam jsou nějaká data, velice často ta výuka probíhá opravdu pořád ve stylu osvojení nějakých tvrdých dat ve formě frontální výuky, zápisů a dalších věcí. Samozřejmě ne vždycky je to únosné a možné zvládnout pozornostně a vlastně i fyzicky. Co by si teda poradil učitelům, kteří mají ve třídách dítě se sluchovým postižením? Jakou podporu, jakou formu podpory mu můžou poskytnout, aby byla nejvíce efektivní? Za mě, já opravdu tenkrát bych ocenil, já jsem byl v módu, dejte mi všichni pokoj, ale jakož jsem byl hodně orientovaný na to čtené slovo, tak si myslím, že cesta byla tudy. Co to znamená, že jsem byl v módu, dejte mi všichni pokoj? Tak bylo to strašně náročné, strašně únavné. Fakt jsem chodil ze školy strany jak pes, to znamená, pro mě bylo mnohem jednodušší běhat 6 hodin venku, než sedět 6 hodin v lavici, opravdu fyzicky. To znamená, teď ještě do toho máte to tělo, které je neuvolněné, má prostě ty spastické nějaké náběhy. To znamená, možná teďka, když o tom mluvíme, mě napadá ještě v kontextu toho motorického a jiného nějaký odpočinek v té hodině, moc se někde natáhnout, protáhnout, to by taky bylo fajn, ale jak je to prakticky umožnitelné, vím, že na prvním stupni bývají ve třídách třeba nějaké odpočinkové zóny, to si myslím, že by tenkrát taky nebylo špatné, ale pro mě asi by bylo nejlepší moci být chvilku mimo třídu,
ztratí se všem z očí, protože nejenom člověk musí držet to tělo nějak, i když by se nejradši sleze pod lavici, ale musí, nebo já jsem musel opravdu poslouchat, udržet postoj a psát. To znamená, všechny tři věci byly pro mě tyhle tři strašně náročné. Tak pojďme se časem přesunout na vysokou školu. Ty jsi vybral češtinu a speciální pedagogiku. A už tenkrát jsem to měl asi tak, že pokud bych se věnoval po té vysoké škole učení, tak bych se spíše raději etabloval jako češtinář, potažmo učitel jiných předmětů, než typologicky speciální pedagog, protože já vlastně sám pro sebe, jakoby jsem speciální pedagogický případ a postrádá jsem takovou fascinaci spousty vystudovaných speciálních pedagožem, jako si třeba ty, těm zvláštním tvorečkům s tím postižením, tak tady ta fascinace mi chyběla a spíš jsem byl fascinovaný tím jazykem, co všechno dovede, to, co všechno je možné sdělit, jakým způsobem, ať už psaným nebo mluveným jazykem. Mě by zajímalo, Honzo, na Gimplu, jak jsi to měla s holkama, protože to je doba, kdy se začínáme rozlížet, komu se líbíme, kdo se líbí nám, jak to bylo u tebe? Tak mi se líbilo spousta lidí. Neměl jsem ten pocit, že bych se líbil já tomu samému počtu lidí. Metodou pokus omyl samozřejmě jsem zkoušel se prosadit, dá se to takhle říct. Vzpomínám si, že jeden z takových častých blbých vtipů na moji adresu bylo, občas to tam zaznělo, mám to tam někde hluboko zasuté, že na Honzu přece čeká někde nějaká hodná postižená holka. To mě nějakým způsobem hrozně jako by mrzelo. Jako od spolužáků? Spolužáků. Mm. A jakoby jednak pořád vycházím z toho, že jsem žádné postižené holky neznal. Takže jsem ani neměl moc na výběr, ale to jsem musel brát za vděk těmi, které postižené nebyly. A co se týče toho navazování těch vztahů, tak velmi pomalu, pozvolna jsem musel hlavně rozpouštět ten komunikační blok. To znamená, opravdu jsem se bál promluvit, bál jsem se být přirozený, uvolněný. A jakmile jsem jakoby si uvědomil, že cesta k sympatii nemusí vést nutně přes silácká gesta a nějaké zaručené návody, tak už to začalo nějakým způsobem fungovat. A ta cesta k přirozenosti trvá do dneška, to znamená, pořád a neustále se člověk vrací do toho, že si osvojuje nějaké postupy, ať už v rámci vztahu k ostatním lidem nebo ve třídě. A nakonec, pokud člověk začíná mít pocit, že něco ztrácí nebo že mi něco nefunguje, tak zase pomáhá návrat k sobě samotnému a k té přirozenosti a většině se to zase srovná. Pro mě na počátku toho tvého příběhu s dobrým koncem. Ještě neskončil. Je tvá maminka, která pro tebe hodně udělala, která nevzdala některé věci a hodně bojovala. Zkus nám přiblížit, co všechno maminka má za sebou, co jste spolu udělali, co pro tebe maminka udělala. Tak já ještě musím říct, že jsem neměl nejenom mámu, ale že v té rodině byl i funkční táta, který se mnou dělal hodně neviditelné práce právě na tom vlastně rozhýbání toho těla. To znamená, spoustu krát byli v bazéně, v sauně, naučili mě běhat na lyžích. Plavání je trošku peklo, protože tam je potřeba se uvolnit komplexně. A silou si se uplavu dva bazény, ale víc už nedám, protože to je silou. Ale ten táta tam byl po té fyzické stránce
ten mi dal do toho pohybu hrozně moc. Do dneška vlastně nejsem úplně marný ani v tom sportu, to znamená Spartu u baráku, tak se tam hrál fotbal a hokej a do dneška prostě, když někdy je to potřeba sociálně, tak jsem schopný zahrát i tyhle hry velmi dobře. A zpátky k té mamince, tak asi se to nedá vyčíslit, vyjádřit, prostě z její strany byla vždy extrémní podpora, možná časem až příliš velká. A pak v mé dospělosti nebo počínající dospělosti, což pak souviselo s tím mým opuštěním domova v podstatě, tak když jsem se tam vždycky rád vracel, tak pár let trvalo, než asi máma pochopila, že to není nějaký nevděk nebo něco takového, že to byly přirozené mimikry, abych vůbec mohl dál fungovat a dál se rozvíjet. Takže u té mámy ještě chci říct, že jednak po té stránce mluveného jazyka tak pomohlo, že skvěle artikulovala, právě si dávala záležet, abych na ní viděl, pokud s ní mluvím, pokud mluví se mnou. Velice často mi četla a hodněkrát mi četla a také se u nás doma zpívalo. To znamená, pokud se vrátím třeba k tomu, že sám se snažím o nějakou autorskou poezii, tak velice často, pokud se mi povede v básnickém textu něco, co je nějaká harmonie, nějaká melodie nebo soulad, tak jsem zkoušel zpětně analyzovat, kam až to vede, kde se to vůbec mohlo vzít, protože samozřejmě nemám hudební sluch, není to postižitelné po stránce řekněme hudební vědy. Ale úplně prazáklad nějaké harmonie, nějaké melodie, tak je v té písni. To znamená klasické lidové písně, které ve mně do dneška rezonují. Občas mi v hlavě proběhnou nějaké nápěvy těch lidových písní. A mám pocit, že určitá oživěna toho se tak promítla i v té básnické práci. A to znamená, pokud maminky sluchově postižených dětí dětem zpívají, tak si myslím, že to není špatně. Naopak, a dokonce musím říct, že mě hrozně potěšilo, když své dva syny jsem spával zpěvem, kdybych přemýšlel o tom, jak moc je to harmonické a melodické, tak by mi asi řvali celou noc. To znamená, na uspávání fungoval i můj hlas, taková malá, jakoby příjemná zpětná vazba je, když můj usměnětý syn rád a často zpívá a pokud mi někdo řekne, tak že zpívá hezky a čistě, to opravdu potěší. Ty působíš na velké škole, máš množství kolegů. Co by si poradil učitelům, mezi které přijde nový kolega se sluchovým postižením? Tak se určitě bych jim chtěl říct, aby se ho nebáli a aby zkusili zjistit, kdy a za jakých okolností jim porozumí. Mnozí mi kolegové už teďka ví, že o přestávce na chodbě, když je šumec, že opravdu nestačí na mě něco zavolat ze zadu. To znamená, musím je doběhnout, musím na ně vidět, musím opravdu skutečně odkývat, že jim rozumím, nejenom abych se neřekl, ale abych jim třeba i zopakoval, co po mně chtějí, a pokud je o něco důležitého. A pak si myslím, že není nejmenší problém. Zároveň si myslím, že spousta přeřeknutí a nedorozumění, která se stanou a souvisí s tím, je tak usměvných, že budou mít spoustu historek pro své přátelé. Takže určitě ho můžu brát jako oživení pedagogického sboru. Honzo, moc děkuji, že jsi se přišel podělit o svůj příběh. Mě se moc hezky. Já děkuji za pozvání a přeji tvému podcastu hodně štěstí. Nejen tento podcast, ale i další najdete na Facebooku na webové stránce. Marta Kvozda se s vámi loučí a přeje krásný den.
Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora společného vzdělávání v pedagogické praxi. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.